já jsem právě chtěl říct, že vy se dneska už vlastně hrnete mezi baviče, že jo? Ne, hrnete, vy už s tím úspěšně vystupujete. Tak cucla jakoby společnost. Společnost, a tak je pravda, že pro lidi to je vtipný a zábavný, tak je to baví. Děkuju. To je u fotbalisty zajímavý. No tak já jsem vždycky byl takový už od malička, že jsem měl hrát srandu a vlastně přes ten fotbal. Já znám hodně lidí, co měli rádi srandu, ale moc srandy s nima není. Oni mají rád, jako máte rád holku, ale ona vás nechce, znáte to. To znáte, ne? Znám to, jo. Neznám teda. To je díky té vlně, to neznám, ale... No ale je to vlna, ne? Je to načesaný. Je to načesaný, nadělovaný. Já to vidím, jako... Rád, jako... No celý odpoledne jste na tom dělal, no. Paradoxně se budete divit 5 minut, protože já opravdu jsem hlavně chtěl u všeho vždycky dobře vypadat. To jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že vám to sluší. Já se omlouvám, ale vy si myslíte, že vám to sluší? Jo? Než se pohádáme.